Tak, dobrý den, vážení diváci. Já vás vítám u již jubilejního 10. Prague Black Talku za podpory NFL.cz, za což jim děkujeme za poskytnutí prostoru. A pozval jsem si sem vyhlášeného nejlepšího defenzivního hráče loňského roku na Superbále, Jirku Sládka, no Skládka mu říká Jirka Skládek, protože měl hrozně moc skládek vždycky. Tak jestli by se mohl prosím tě krátce představit, jakou hraješ pozici a jak jsi se třeba dostal k fotbalu a kdy. Tak ahoj, mé jméno je Jiří Sládek, hraju na pozici, to je ten rok defenzivního enda a k fotbalu jsem se dostal, to byl to asi rok 2008 a 2017, kde mě vlastně můj spoluhráč Michal Kozák přemluvil a jdem na vlastně tryout Panteru, to se ještě hrálo na Hostivaři, jestli dobře pamatuju, na RZ, Mhm. tomu říkalo. Tam byl A tvrdá no, umělka. jo, jo. A pak vlastně mě to nějak chytlo, já jsem vlastně ještě předtím dělal judo, to jsem dělal 15 let. Mhm. Hustý. No a nějak na tom tryoutu mě to chytlo a skončil jsem u panenského fotbalu, no. A od té doby jsem v Panterech. Good. A tak to hodně využíváš, ne? Já jsem dělal taky judo jako malej, asi jsi to dotáhl dál, ale, Jo, ale ty ruce a zbavování se a rychlé. jo, na tom judu je jako super, že se naučí jako pracovat s vlastním tělem, nějak jako s vlastní vahou a jako A s určitě těla tam jako nějak movementa. tak a jako určitě tam nějak jako použít, hlavně při skládkách. Když tě jde složit, tak mu tam dáš nohu. Good. A ty jsi dělal 15 let judo? Myslím, že 15 let, no. A to jsi jako nějak soutěžil, jezdil jsi po Jo, republice? jo, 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 jo. Byl jsi Mám hodně medailí, hodně medailí. Vlastně já jsem začínal od mláďat a skončil jsem až v mužích. Mhm. Ne, ve přípravce jsem začínal. Přípravka Aha, až do mužích. OK. A Michal Kozák, teda s tím se znáte Ze střední školy se s ním známe. jo. On hraje Vlastně vlastně od střední. stejnou pozici jako ty. Jo, Vy jo, máte jo, takovou jo. podobnou postavu a musím říct, že takový nepříjemný proti vám hráč, takový tazmánský čertíci, agresivní, My jsme malinký. malinký, ale o to agresivní. A možná i pro tu offense lineu je to těžký, že jste níž, že o to oni musí být taky níž. Já si myslím, že určitě, protože oni jsou všichni jako zvyklí na takový dvoumetrový prostě lidi veliký a já tam potkáš prostě nás dva midgety a musíš na nás prostě hrát úplně jinak, že jo. Musíš jako bejt níž a na to oni prostě nejsou zvyklí, no. No, Nebo to je aspoň teda můj pocit. jasný. Hele, a ještě mi řekni, ty hraješ vždycky na pravé straně nebo na levé straně, nebo střídáte se, nebo jak to tam Uh, je v offense line, tam je vlastně 5 lidí, ten má každý uh-huh. přesně danou tu pozici, co hraje a v podstatě, když Bůh dá, tak offense line tam vydrží celý zápas v té sestavě, jaký je, kdežto vy v obraně to máte trošku jinak na té defense line, tam je vás víc a různě rotujete, tak jestli bys to mohl trošku přiblížit. Jo, ale jako mně osobně je to jedno na jaký straně, jako jestli jsem na pravý nebo na levý, to je mi jedno, ale třeba já rád Jde startuju, na jako pravý. když mám, no, když jakoby mám pravou nohu vepředu, přes ní se, nebo z mýho soudu se z toho odrážím líp z té pravé nohy, Hmm. no a střídáme se tam jako víc, protože, nebo pro nás, pardon, omlouvám se, pro nás, jak startujeme, vlastně jsme v pořád běhu a ještě pak vlastně běháme na míč, když náhodou někdo chytne pas, tak aby jsme u toho míče byli, tak z toho naběháme víc a nemáme takovou fyzičku, no, potřebujeme střídat. Jasný. Ne, tak offense line asi to toho nenaběhá a opravdu vy se na nich musíte střídat, vlastně nechat tam co nejvíc té energie, vyřádit se tam a to Tak, se točíte, nebo jak často se ještě, tam, ještě jednou, ještě jednou jsem neslyšel. jak často se střídáte a máte to udělané jako, buď hrajeme s 3 defensive linemenama nebo se 4, tak jestli máte udělaný nějaký trojice nebo čtveřice, nebo jak se střídáte tam. Ale to nás střídá náš vlastně coach Denda, Mhm. Denda Burešů. Ono záleží jakoby zrovna jaký máme call od našeho defenzivního kouše, od Millera. Mhm. Máme vlastně nějaký hry, kde hrajeme ve čtyřkovém frontu a pak nějaký hry, kde hrajeme vlastně ve trojkovém frontu. Vlastně většinou ten na Zdendovi, když nás řekne, hele, teď třeba řeknu, já tady třeba budu třeba 3 hry na sideline a dá tam třeba Honzu Bendu nebo řeknu Shayna tam daj a pak třeba mi řekne, hele, že první down, tak tam dej zase ty. Jo. Jo, a většinou to jako spíš dělá Zdenda. Mhm. A jaký je Zenda jako kouč? Protože vlastně loni jste měli asi 5 koučů v obraně, nebo na A, defense line a nikdo tam nebyl pořádně, že tam vždycky byl někdo na...
na Ale tréninky pak někdo jiný. se Zdendou se to jako strašně změnilo, ale podle mě se to změnilo jako k dobrýmu, hodně dobrýmu. Je to super, strašně se jako o nás stará, je hlavně jako i kritický, i když to jako, myslí to v dobrým, že prostě nám ukáže chyby, co děláme, pak to na tréninku jako zkoušíme z toho jako vyvarovat, dělá nám i scout, což je prostě pecka, opravuje nám korekce, takže jako fakt je to velký krok jako k lepšímu. Mhm. Super, Že minulý rok jsme to vlastně museli dělat sami tady to. jasný. Jo, Good. Hele, ještě k tomu minulýmu roku. Ty si kromě toho, že jsi ano. vyhlášen nejlepším obráncem vlastně týmu, tak si vyhrál i akci roku, což byla vlastně ta vítězná 1 Mhm. yard od endzóny proti Vikings. A ty jsi tam skládal nějak zraněnou rukou, jestli bys to mohl popsat, jak Mhm. to reálně Mhm. bylo. To se ti stalo to zranění už před zápasem? Stalo se mi to v Gracu. Že jsem je finál. Eh, jo, teď nevím, jestli mi to stalo v první čtvrtině nebo ve druhé čtvrtině, to vážně nevím, ale já jsem nějak šel do pasraše, nějak jsem vlastně skončil na zemi, opřel jsem se o tu ruku a něco tam luplo, nevím, bolo to, pak jsem šel k Šimimu, nebo ne, vlastně jsem šel nejdřív do nemocnice na rentgen, tam mi řekli, že tam nic neviděj, Hm. tak mi vlastně Honza Šimánek, náš doktor, řekl, ať ještě jedu k němu, ten mi pod ultrazvukem tam něco našel, že jestli tam je jako vlasová zlomenina nebo tak něco, a já jsem prostě chtěl hrát, no, tak jsme hráli. Tak jsme vlastně pořídili ortézu a hrál jsem. A vyplatilo se to. A vyplatilo se to, no, určitě. To bylo epická životní skládka. Že jsi vlastně si quarterback nechal sám balon a ty jsi tam proklouznul skrz lineu a Mhm. první si byl u toho teklu, on tam naskákal na ní asi dalších pak 5 lidí. Jo, Byl to jsi není tam jenom zásluha. Že zastavil. to není jenom moje zásluha. Já Jo, jsem se byl u něj první, ale pak tam naskočilo dalších 10 hráčů a snažil jsme se to určit zpátky. jasný. Hele, ještě bych se chtěl vrátit k tomu postavení. Jsi říkal, že buď hrajete čtyřkový nebo trojkový front, to znamená, že Mhm. jsme buď 3 nebo 4 defense linemany. Preferuješ něco z toho, nebo když tam jste jenom 3, tak asi častěji na tebe je nějaký double team. Vnímáš ten rozdíl? Je to určitě velký rozdíl. Když hrajeme v tom trojkovém frontu, tak vlastně my jsme spíš jakoby uvnitř té liney, když tak můžu říct, jakoby, nejsou tam ty dva venkovní endi, ale Hmm. jsme stáhnutí jakoby do toho boxu, pak tam dostáváš víc double teamů, je to takový horší se dostat na ten pass rush jako ven, udržet si nějaký odpovědnosti a ten čtyřkou je takový jednodušší, že jak se ve 4 lidech, tak vlastně jenom jeden hráč může dostat jako v podstatě double team, Mhm. a ty dva venkovní endi, ty se vlastně starají jenom o venek, můžou tam trošku hrát i s tím teklem, když chtějí, že jakoby, když se moc otevře ven, můžeš to střihnout dovnitř, můžeš s tím aspoň trošku hrát. Jo, ale ten trojkový front je samozřejmě pak lepší pro DBčka i pro linebacker, že vás tam je o jednoho navíc a na ty zóny, na Mhm. tu pasovou coverage. Okay. Hele, a ještě mi řekni, co off-season, jak se připravuješ? Máte nějaký tréninky třeba s defense lineou, nebo chodíš cvičit sám, nebo taky s vaší skupinkou, nebo jak to máš? Ale jako naší skupinkou, to jsme vlastně celý trenches, takže vlastně Oula na D-linea, Hmm. cvičil nás Remy Gusmachura vlastně, to znáš, Jasný. a bylo to super. Předtím vlastně jsme měli D-linea, nebo vlastně ten, kdo chtěl, tak jsme si pořídili trénink od Karla Simona přes Honzo Šimánka, Mhm. to bylo super, a teď nám vlastně bylo na minutu, že by nás mohl trénovat Remek, vlastně plus atletiku ještě, a to byla pecka. Jo, jako, co můžu říct já sebe, tak se mi se jako zvýšila síla a sta, pardon, a stal se vlastně ještě ze mě lepší atlet. Protože ta atletika mi taky strašně pomohla. Jo, to Nebo doufám aspoň, doufám. je univerzálně, jo. Jo. A jedete potom v té off-season třeba i drilly nějaký, jako zbavování se bloku a práci rukama, nebo čistě se soustředíš třeba na zvedání činek a na přemístění a dřepy? Ale to bylo, my jsme si to nějak pak dohodli sami se Zdendou, že vlastně po novém roce, že bychom chtěli už jako nájsť trošku pomalu na ten fotbal, tak to není, že když pak půjdeme do výstroje někdy v březnu nebo na začátku dubna, že než to ošaháme, tak to bude takový tak jsme vlastně už na začátku ledna už začali jako starty, slenty, nějaký drill rukama, už aspoň jsme tam dávali jako i nějaký zbavování se bloků, ať už, když už nepřijdeme pak na umělku, nebo jakoby na tréninky už ve výstroji, ať tam nejsme jako víc zaspalí a to. Takže Jo, jako už jsme to prokládali jako drillama s dílejmi. super.
Hele, bavili jsme se o tom loňském finále s Vikings a minulý Mhm. víkend vlastně jsme znova hráli s Vikings. To byl to teda odložený zápas, tak dohrávka a první šestý a dostali jsme docela naloženo, bych řekl. Zase jsme hráli onside kicky, ty předpokládám, seš na nějakým special týmu takovýmhle? Nejsem. Akorát na pantu. Jo. No, ale prohráli jsme 9:28, chvilku to bylo 20, no, chvilku to bylo 3:28, tak to vypadalo dost nevábně. Jak bys popsal Vídeň? Protože podle mě je to jeden z nejsilnějších soupeřů a jsou teď vlastně první v tabulce společně s Danube Dragons a Graz Giants. Mají oba tři týmy, všechny tři týmy mají 5 výher a 2 prohry. Mhm. Vidíš třeba u té Vídně, že jsou lepší než ostatní tým, nebo proti komu se ti nejlíp hraje, nebo nejhůř? Jakoby, tam je to těžký v tom, že to je jako, určitě to jako znáš taky, že vždycky, když hrajeme proti Vídni, tak je to defense prostě udělá maličkou chybičku a prostě Vídeň to potrestá ve velkém stylu. Buď je to prostě nějaký dlouhý pás, anebo prostě je to touchdown. Tam jako prostě skoro nic není. Jo, prostě fakt malinká chybička, že řeknu DBčko je někde pozdě, nebo D-line tady nedala, jakoby neměla svůj responsibilitu, nějaký gapě a bum, a je to tam prostě a ta chybička je potrestaná. A když se prostě sejde moc chybiček, tak dostane klepec, no. Já si myslím, že jsme jako nedělali moc velký chyby v tady tom zápase, ale potrestali nás ve velkém stylu, no. Hmm. Jako hodně. Já si třeba pamatuju, tak Vienna Vikings, vlastně všechny ty týmy dělají nějaký audibles, že mění ty cally na sideline, ale myslím, že třeba Vídeň, že to dělá Mhm. nejvíc, nebo jestli si z toho všímáš, že je hodně, Jakože čekujou, že jakoby hodně čtou tu hru? čekujou, že koukají vlastně na to Jo, postavení, který hrajeme a jo. vím, že jsme kolikrát měli připravený nějaký blitz, oni to přečetli, změnili, my jsme to museli měnit, to byla takováhle přetahovaná tady na tom a v tom si myslím, že ta Vídeň je hodně silná, no. Jo, to bylo vidět vlastně teď v neděli, vlastně se na něčeho postavili a vlastně ten quarterback to viděl a už to vlastně čekoval do jiného kólu a už věděli prostě, no. Hmm. To je jako, to se mi fakt na té organizaci líbí, že vlastně ona tě má tak nasledovanýho, že tě možná zná líp než i ty sám. OK, teď nás čeká možná nejdůležitější zápas. Jedeme do Innsbrucku. Jak jste připraveni na tohleto, na ten zápas? Protože my jsme s Innsbruckem prohráli vlastně domácí zápas a 9:27, že podobný skóre jako teď teda z Vídní. A teď Mhm, budeme hrát venku, tak o co to bude těžší, protože budete mít v sobě tu cestu, předtím jedete z nějakých 7 nebo 8 hodin autobusem. Jak se to na tom mhm. daří a jak jste připravený? No tak já doufám, že jsme připraveni dobře. Doufám, že budeme připraveni dobře. Tam jediný, co bude hrát velkou roli, že vlastně oni taky hrajou o to playoff. Mhm. Pro ně bude plus, že budou hrát na domácím hřišti, což pro ně bude velká výhoda. A uvidíme, no. Já si myslím, že máme na to, aby jsme je porazili. Nevidím důvod, proč ne. Když nebudeme dělat chyby, jako jsme dělali teď v neděli, tak si myslím, že porazíme a budeme v playoff. Hmm. Já myslím, že Svarko nemá žádný americký importy, možná se mýlim, ale mají několik Nevím. německých importů. A měli tam toho running backa, který nám docela zatápěl. Jsme na něj připraveni, nebo on poslední zápasy nehrál, možná kvůli zranění, nebo nevíme proč úplně. Protože ten se tam hodněkrát urval a utek k nám. Když to vezmu podle těch jako teď posledních her, co jsme hráli, Mhm. tak jako ty týmy, co teď proti nám hráli, měli strašný problém s ranama. Většinou se jako uházeli, tak doufám, že teď to hra nebeka zastavíme. Istra bude hrát samozřejmě. Jasně. Jo, já jenom pro neznalé diváky, tak jenom bych upřesnil, že my jsme aktuálně čtvrtý, nebo je 6 týmů v lize, v AFL, a první 4 jdou teda do playoff, kde první hraje se čtvrtým, druhý se třetím. A aktuálně Svarko má 2 výhry a 5 proher, my jsme na tom o zápas líp, máme 3 výhry a 4 prohry. Ale jednu už z nich máme právě se Svarkem a kdyby jsme teďko náhodou prohráli, tak se budeme mít stejný to skóre, ale budeme mít horší vzájemný zápas. Takže to je vlastně přímý zápas o ten postup, takže tam jde fakt o hodně. Tak budeme si držet palce, jo. Teoreticky tím, že Svarko prohrál vlastně s Dax ještě, tím si to docela zkomplikovali, tak tam ještě můžeme potom porazit Vídeň nebo Grác, ale to už pak nebude všechno v našich rukách, no tak doufejme, že to všechno dobře dopadne.
Koukáš třeba na nějaký zápasy jiných týmů, kromě Hadlu, když se připravuješ třeba na streamy a podobně? Jako myslíš z AFL nebo jako No. České ligy nebo a tak? Obojí. Ale jo, koukal jsem se na, myslím, že to byly Danube z Vídní, to vlastně ten jejich první zápas. A, A fandíš a někomu, myslím, že nebo? ještě, ne, myslím, že ještě Duck s někým, a to už se nepamatuju s kým. A to je tak všechno, většinou jako se hodně koukám na tom hadlu, tam je to takový, že už jak to máš rozkouskovaný hezky všechno na ty hry, tak nemáš ten mezičas, než přeběhnou k balónu, než to ty rozhodčí, to je No. takový lepší. A můžeš si to všechno A pak, vrátit několikrát a... tak, tak. A pak samozřejmě nějaký NFL zápasy, občas, když to, tak s kamarádem vlastně s Oulem a sdíleně se koukneme na Českou ligu, Mhm. když teda na to máme čas. A komu fandíte v České lize? Zatím nevím, A tím to podle toho, asi, kdo vyhraje. tak, ne, asi Vysočině, to je právě dobře. Jo? Hmm. Takový kámořský tým. Hmm. A v NFL máš nějaký oblíbený tým? 49ers. Nice. Těm fandím já. OK. A ještě mi řekni, před zápasem, co posloucháš za hudbu, nebo máš nějaké rituály, nebo Ale tady lidi? ten rok jsem si našel jako takový rituál, nebo ne spíš rituál, ale když to udělám, tak se mi hraje dobře. Že z toho udělám rituál, stačí, když ten den vlastně, co hrajeme, nebo den předtím, samozřejmě ještě venkovní zápas, Hm. si jdu s mým psem na procházku nějakou delší, S tím agresivním. poslouchám si, ne, ten je hodnej, Já jenom... záleží jak na jaký lidi. Jirka Sládek je totiž automechanik, já jsem mu tam jednou v noci byl hodit klíče do schránky a nakonec jsem to nezvládl, protože tam měl psa, který mě vyštěkal, tak jsem to musel srabat, nechat na kole On položený. ho vzbudil ze půlnočního spánku. Jo, poslouchám mu to jako starý americký rock, no, Sum 41, Blink-182, Stý. o tom mě jako naladí na ten další den, nebo když je v ten den zápas, tak ten. OK, OK. A to mi stačí. Jo, jo. Tak evidentně to zatím funguje, tak Zatím jo. good. V neděli se mi hrálo dobře, ale teď jsme prohráli, No co si říkáš bohužel. na tu měkoučkou trávu? Hraje se ti na tom dobře? Ale Dávalo by se super. na to třeba zvyknout, jestli to nějak jinak klouže a tak? Ale když jsme tam byli poprvé, tak jsem měl starý kopačky, mi to pořád klouzalo, Hm. pak jsem si koupil nový a už to bylo o hodně lepší. Jo, byli jsme zvyklí samozřejmě na tu starou trávu vlastně na proseku, a když jsme teď jako šli na tu novou, tak to je úplně něco jiného. Jo, fakt je to měkoučký, nebojíš se spadnout a když spadneš, tak prostě spadneš jak do peřinky doma a je to prostě pecka. Jo, přirovnal bych to prostě trávě, co je v Innsbrucku nebo ve Vídni. Jo, Mhm. možná i o kousek lepší. OK. No je hodně týmů, nebo postupně ty týmy vlastně přechází na ty umělky docela. Třeba Mhm. Salzburg má nový Jo, hřiště, právě Innsbruck má taky relativně nový. Možná ta Vídeň, ta to má už starší, tu trávu trošku, tam je to takový agresivní, hlavně tím, jak jsme tam hráli vždycky ve vedru, tak z toho sálalo jo. vedro. To šílený. Jsem měl nový kopačky a ty jsme hned rozpustili. To jsem byl trošku naštvaný. Tam nesmíš padnout na zem, nebo se roztečeš. No, no. OK. Tak jo, Jirko, díky moc takhle za rozhovor, Nejtač. že jsi udělal čas. Já děkuju. Budeme držet palce v Innsbrucku a koukneme na stream a budeme určitě fandit. Dobře, děkujem. Díky moc. Děkuju. Tak Tak jo. děkujeme, že jste dokoukali sem, diváci, a uvidíme se zase v úterý v dalším Prague Black Talku, už 11. zase. Good, tak mějte se. Čau. Zatím, ahoj.